Čas od času nám vývojáři z SCS Software vytvoří události, po jejich splnění můžeme získat nové předměty do kabin, nové přezutí, anebo postřiky na tahače a návěsy. Nejinak je tomu i v případě Halloweenu, kdy stačí doručit 13 návěsů s cukrovým ať už v Euro Truck Simulatoru 2, tak American Truck Simulatoru. Tyto zakázky jsou dostupné po zalogování se do World of Trucks. Já sám si většinu zakázek zajel ve Spojených státech amerických, ale zavítal jsem také do Evropy, kde jsem se trajektem z Bordeaux nechal převést na Korziku. Stejně tak to můžete udělat vy a odměny se vám projeví v obou dvou hrách. Komu se podaří včas plnit tuto událost, dostane achievement v rámci World of Trucks a také houpajícího se netopíra do svého Steam inventáře. Kabinu si nově budete pak moct vybavit jak netopírem, tak přívěškem halloweenské dýně. Odkaz na World of Trucks, kam se můžete zaregistrovat a plnit i další události, nechám v popisku videa. A teď už se pojďme podívat na rychlý komentovaný sestřih z cest, při které jsem rozvážel cukrovinky na Halloween hned na dvou kontinentech. Nezapomenu zmínit také pár rad, které se vám možná budou hodit. Kdo už plnil nějaké zakázky ve World of Trucks, tak ví, že během jízdy nemůže překročit omezovač rychlosti, který je u American Truck Simulatoru nastavený na 65 mil v hodině a v Euro Truck Simulatoru 2 zase na 90 km v hodině. Přesto na některých dálnicích ve hře je povolená rychlost i 75 mil v hodině. Bohužel vás se to netýká a musíte jet maximálně svých 65 mil v hodině. Přestože ani v American Truck Simulatoru nemůžete jet na červenou bez toho, aniž by vám policie nedala pokutu, výhodou oproti evropským předpisům je fakt, že na červenou můžete jet aspoň doprava, aniž byste za to dostali pokutu. Myslete však na to, že ostatní účastníky provozu nesmíte ohrozit ani omezit. Zajímavé ovšem je, že časem jsem přišel na to, jak většinu křižovatek projet na červenou bez toho, aniž bych dostal pokutu. Stačí, když jste částečně v protisměru a řadíte se průběžně na svoji stranu. Nedělal jsem to ovšem často a snažil jsem se spíše dodržovat pravidla silničního provozu. Další zjištění, které jsem měl hned poté, co jsem přesedla z amerických traků do těch evropských, byla stabilita tahače. Ty americké jsou těžké a drží v zatáčkách mnohem lépe, jak ty evropské. Na vině bylo samozřejmě nepřizpůsobení rychlosti, ale i tak se mi povedlo tahač úplně nezničit. Jak se můžete přesvědčit na těchto záběrech? Stejně tak na cestách jsem občas předjížděl v neúplně přehledných úsecích, ale opravdu mě překvapil tento vybržďující policista. Jakoby mi chtěl uštědřit jednu výchovnou, bez ohledu na to, že kdybych to neubrzdil, nedopadlo by to pro něj asi nejlépe. Po cestách jsem viděl, že nejsem ale jediný, komu se nepodařilo přizpůsobit rychlost. Při jízdě mezi státy v USA musíte občas zastavit na váze, pokud je to vyžadováno. A zrovna halloweenské cukrovinky byla potřeba zkontrolovat, nicméně pokud na váhu nezajedete, dostanete pokutu $700. Nic horšího vám nehrozí. A tím moje video končí. Podařilo se mi rozvést všech 13 návěsů s cukrovým a teď jen čekám, až mi přistane odměna a já si vybavím interiér svého tahače. A to jak světelkující dýní, tak houpajícím se netopírem. Fotku hodím asi tady do komunity na YouTube. Tak zase příště u dalšího videa z virtuální reality.